Další takovou mezinárodní organizací, která je zapojena do hnutí Solidarity s Venezuelou, je pak Světová federace demokratické mládeže. A já bych proto předal slovo zástupci české členské organizace, tedy Komunistického svazu mládeže, Wilhelmovi Feiglovi, aby pronesl pár slov jménem právě Komunistického svazu mládeže. Drazí přátelé a soudruzi, vítám vás jménem Komunistického svazu mládeže na dnešní demonstraci na podporu venezuelského lidu v jeho boji proti americkému imperialismu. Jsem moc rád, že jste dneska přišli a věřím, že společně zde vyslovíme důrazné ne probíhajícím imperialistickým snahám o zničení suverénního státu. Na úvod mi prosím dovolte, abych krátce přečetl prohlášení Světové federace demokratické mládeže, které je Komunistický svaz mládeže, jak už říkal Milan, součástí, a v rámci které se v dubnu chystáme na solidární misi do Caracasu společně se Světovou radou míru. Za mír a proti válce ve Venezuele. Světová federace demokratické mládeže odsuzuje imperialistický nápor proti venezuelské bolivárovské republice, probíhající pod taktovkou vlády Spojených států amerických. Americká vláda spolu s dalšími používá na rodnou zem Simona Bolivára všechny metody nekonvenčního boje s jasným záměrem dostat odvážný venezuelský lid do kolen. Vytváření falešných zámínek je opět nedílnou součástí monstrózní imperialistické mašinérie. Při předložení svého návrhu usnesení Radě bezpečnosti OSN se uchýlili imperialisté k podvodům a pomluvám, když vyjádřili vážné znepokojení nad, cituji, humanitární situací a situací v oblasti lidských práv. Nedávnými pokusy zablokovat poskytování tzv. Humanitární pomoci, existencí milionů migrantů a uprchlíků, nadměrnému využívání síly proti míru milovným demonstrantům, bezpečnostní situací v regionech. Konec citace. Ve Venezuele a naléhavě vyzývá k přijetí nezbytných opatření. To nám bez stínu jakýchkoliv pochybností naznačuje, že USA opravdu chystají vojenskou intervenci. Světová federace demokratické mládeže opakuje svou neochvějnou solidaritu s revoluční mládeží, s venezuelským lidem a s ústavním prezidentem Nicolasem Madurem Morosem a vyzývá všechnu mládež světa, aby bránila mír a postavila se proti další imperialistické vojenské intervenci v Latinské Americe a Karibiku.